Salesiánské hnutí mládeže působí v újezdě v komunitním centru Dona Boska. Nabízí volnočasové aktivity dětem, mládeži, ale i celým rodinám. Z těchto aktivit můžeme jmenovat třeba rukodělné kroužky, kde si může každý vyzkoušet pracovat s keramickou hlínou nebo třeba vyzkoušet si nejrůznější výtvarné techniky. Z pohybových kroužků můžeme zmínit klasické sporty, jako je fotbalový, florbalový, volejbalový nebo třeba stolní tenis. Pak nabízíme celou řadu kulturních a dalších kroužků. Je to například několik kroužků zpěvu, nejrůznější folklorní kroužky, fotografický kroužek, mateřský klub pro maminky s malými dětmi, anebo třeba kroužek pro ministranty. Slavila se tady obrovská svatba. To jsem ráda, že jsem tě potkala. A nově nabízíme kroužek takzvanou otevřenou oratoř, což je takový, řekl bych, nízkoprahový klub, kde si můžete přijít každý středeční a páteční večer zahrát nejrůznější stolní hry, šipky, kalčo, popovídat si s přáteli, anebo využít služby našeho nového baru Driver. A pokud by vám to přišlo stále málo, podívejte se na naše stránky ujezd.sam.cz, kde toho najdete ještě mnohem a mnohem víc. Rodina trochu co, ne? Oh!